Tak už sloužím přes 20 let v tomto oboru a těch služeb jsem zažil celou řadu, nicméně minulý rok jsem měl taky vlastně Štědrý den, takže to není zas tak nic neobvyklého. Ta porodnice je relativně, pokud se neděje nic hrozného, což myslím nějaké jaksi krizové situace a nějaké problémy, tak je to příjemná služba. A jaksi samozřejmě, že nás mrzí, že nejsme doma, ty, co sloužíme, nicméně si tady snažíme vytvořit prostředí jak sobě, tak i rodičkám, aby bylo příjemné a ty svátky v porodnici byly jak pro nás, tak pro rodičky příjemné. Vánoční svátky samozřejmě navštíví rodina tady, pak se sestřičkama si popřejeme, projdeme pacientky, to znamená rodičky, a uvidíme, kolik přijde porodů, protože jak si to se nedá předvídat, takže zatím to vypadá, že jeden porod určitě bude, protože rodička začíná rodit, takže jak si to, co nám provoz přinese, s tím, že nějakou společnou večeři pak se sestřičkama, s asistentkama na operačních sálech, takže snažíme se to tady trošku zpříjemnit si vzájemně a dodržovat jaksi tradice Vánoci tady. Od začátku roku teď máme přes 1000 porodů, což jaksi držíme to, co bylo loni, takže teď je přesně k dnešnímu dně 1040 miminek a to je na chrudimskou porodnici poměrně dost a ten počet bude vlastně vyšší, než byl loni. Trojčata ne a koncepce porodnictví je taková, že trojčata by se měla rodit v centrech, to znamená v porodnických centrech, to znamená pokud se objeví v průběhu těhotenství trojčata, tak se rodí většinou ve fakultní nemocnici v Hradci. Dvojčat je hodně, přesný počet vám neřeknu, ale určitě přes 20 těch dvojčat je dost. Sledujeme to v podstatě asi třetina porodů je z Pardubic, protože jsme od Pardubic poměrně blízko, takže ty rodičky si mohou vybrat, jestli chtějí rodit v Pardubicích nebo v Chrudimi a v podstatě třetina porodů je z Pardubic, pak už to, co je dál, to znamená Vysoké Mýto a porody, které jsou úplně jaksi vzdálené, těch je relativně minimum, ale jedna třetina těch porodů je vlastně z Pardubic. Pěkný, no. My jsme s tím nepočítali, že to bude na Štědrý den, takže je to pěkný dárek. My jsme měli termín později, no. Jste na nový rok. Na nový rok jsme měli termín, ale bylo to dřív, no. Michaela Čapková. Zdeněk Čapka. A to je Patrik. Tak je to pěkný, hlavně asi jsme rádi, že jsme to stihli tak, že si opravdu můžeme přivést to miminko a že si můžu přivést miminko i manželku domů. A že budeme všichni spolu na ten Štědrý den. A to 4letá Tereska, 2letý Honzík, narozená Adélka, já a my dva. Adélka. Dneska asi ne, dneska to je hektický den, tak to necháme asi na další dny, ale určitě návštěvy budou. No, tak pro mě já se teprve rozkoukávám, protože vlastně je to teprve první den. Včera se nám teprve Lukášek narodil a já jsem šťastná, že se nám narodil a Štědrý večer stejně strávíme vlastně jako rodina, protože za náma přijde za chvíli tatínek, může tady být s náma, takže vlastně ten večer oslavíme tady.
my jsme z malé vesnice z Labětína, je to kousek od Přelouče. Měla jsem na ní dobrý reference, lepší než na porodnici v Pardubicích, která je blíž, tak jsme to se měli zkusit. Na zdejší porodnici standardně již mnoho a mnoho let bývá krupicová kaše a případně bublanina s ovocem. A k večeři dnes si můžou maminky vybrat buď smaženýho kapra s bramborovým salátem, anebo smažený vepřový řízek s bramborovým salátem. Ve středu měl si úraz, zlomil si kost tady v dlaní, tu před malíčkem, tak jsme ho přivezli sem na vyšetření, nechali si ho tady a druhý den byl na operaci, kde mu tu kost vlastně srovnali a vystužili nějakým kovovým materiálem. No a čekali jsme, jestli nám pustí domů, takže jsme rádi, že si ho odvážíme. Já jsem stávala z gauče a zahákl jsem si nohu do oka, který jako zvedá gauč. Jsem si toho nevšiml a chtěl jsem udělat krok. Zabrknul a spadnul jsem a blbě na ruku. Jsem si ji nějak zlomila. Tak to by musel říct hlavně si. Já si myslím, že co my jsme sem jezdili, tak příjemný. A teď nám pan doktor říkal, že i s ohledem na Vánoce ho propouští domů, že za normální situace by tady ještě mohl zůstat, takže jsme rádi, protože jsme opravdu byli rozhodnutí, že ho dneska odvezem. Tak ano, máme dvě oddělení, porodnice ve čtvrtém patře, dětské oddělení je v přízemí, takže pendlujeme mezi těmito dvěmi odděleními. Je pravda, že prakticky každý rok si beru tu službu 23. respektive ze 23. na 24. protože hodně lidí chce odcházet domů a musím rozhodnout opravdu ti, kteří jsou schopní domů jít a být zdraví a ti, kteří tady musí zůstat, takže vždycky to je na primaři oddělení. Dneska ráno tady bylo ještě 12 dětí na lůžcích, teď nám tady zbyly 3, aby si ostatní mohli užít vlastně Vánoce doma. Na novorozencích bylo dneska ráno 14 dětí, čili prakticky plnobře máme na novorozencích 15 lůžek, takže je vidět, že i o svátcích se rodí. Já se těším teď na to, že půjdu vánoční domů, ještě musím dobalit poslední dárky a těším se samozřejmě na kapra a rybí polívku, to jsou má oblíbená jídla. Do práce jdu až 27., protože máme s kolegy rozděleno, že vlastně každý se podílí na svátcích jedním dnem a sloužím potom 28. a na nový rok.